tady. Tohle je Let's Play na Minecraft. Ukážu vám, jak si stáhnout a nainstalovat nějakou custom mapu, adventure mapu nebo velkou mapu. Takže stáhněte si nějaký to custom mapu, nebo velkou mapu a tak dále. Já jsem si stáhl tuhle. Dáme si, teda jako první si dáme extrahovat do Minecraft pálkovou daně. Máme to extrahované, to už nebudu, to vlastně nechte. A musíte si otevřít Minecraft. Musíte si otevřít Minecraft a tohle jde co Minecraft. Ne, tak vytvoříme nový svět. A mám ho nainstalovaný. Tak, dělaný. Vidět nový svět. Vidíte úplně obyčejný. Vypneme to, můžeme to zavřít. Dáte si start. Procento. Procento. Vyhledáme si. Tak, Minecraft. Bin. První kliknete na Minecraft, dáte otevřít v programu Violence Archivons ne, dělá se to špatně.